Lidi, zdar, tady je Aleš a mám pro vás další video společně teďka s někým, koho jste možná ještě ani nevěděli, ale myslím si, že to je chyba. Tohle je Luboš Chládek. Zdravím vás. Je to kulturista, který soutěží po značkové Extrefit, no, jestli to můžu tak říct. Přesně tak. A je to vlastně člověk, který cvičí už hodně dlouho. 18 let. Od 15 je mi 33. No, hezky. 18 let totálně. 18 let. A já jsem si ho, nebo já jsem tě, Luboši, opravdu třeba taky hodně dlouho neznal. Hodně dlouho jsem o tobě neslyšel. Ale shodou okolností minulej rok, možná jsem o tobě slyšel už před minulý rok, ale zaujalo mě obzvlášť ten minulý rok, protože ty jsi normálně, já jsem nevěděl, jestli jako pořád dáváš dokola fotky z jedné soutěže, jenom z jiného úhlu, ale ono, realita byla taková, že ty snad minulý ročník si měl 12 nebo 13 soutěží. 17. Ještě k tomu. A na každý, 17, a na každý tyhle soutěži si měl takhle obrovský šek s nějakým šíleným číslem, většinou nějakých 10 tisíc, 100 tisíc, kdo ví, jakých, co to bylo. No, zase tak divoký to nebylo, ale bylo nějaký přilepší. Já myslel třeba kvůli kurzu, víš, že to jo, bylo takový jeny nebo něco podobného. Juanu. Mohl bys nám, prosím tě, se trošku představit, aby lidi viděli nebo věděli, kdo teda vlastně seš, čím se živíš, a pak bychom si popovídali ohledně těch závodů určitě, na nějaký detaily. Takže jsem teda Luboš Chládek, bydlím tady v malém městečku Pardubice, lázně Bohdaneč. A ty jsi možná právě začal možná víc registrovat díky tomu Extrefitu, protože přece jenom ty jeho dosahy jsou trošičku jako větší a díky tomu jsem se dostal možná i lidem víc do povědomí. Ale v podstatě jsem kulturista, ještě tak řeknu, volných federací. Mm-hmm. Že v podstatě nejsem vázaný na žádnou takovou tu tradiční federaci jako IFBB nebo tady u nás SKFČR, kde v podstatě sítě tak jako držej a musí nebo v uvozovkách musí závodit jenom u nich, protože když půjdeš někam jinam, tak už se nemůžeš úplně vrátit, je to takový složitější. A já jsem se dal tou cestou těch volných federací, kde vlastně nejsou nějaký penále nebo podmínky toho, že nemůžeš závodit někde jinde. A mým takovým vzorem byl právě Petr Molnár, který to takhle dělá, ale mně se to jako zalíbilo a chtěl jsem se vydat právě jakoby touhle tou cestou. A cíl bylo získat si v co nejvíce federacích jakoby profilicenci nebo profikartu, právě abych mohl závodit o nějaký ty prize money a dal tomu jako nějaký prostě vyšší smysl tomu závodění. A ono potom samozřejmě i doma před manželkou se ti líbí, bohuji, když seš v dětě, když dovezeš nějakou korunu. Já musím prostě. Takže jako v podstatě ten cíl byl takovej a i potom samozřejmě máš jako širší záběr a výběr těch soutěží, kdy závodíš ve více federacích, že to máš tak a líp se ti to i plánuje, proto jsem třeba schopný objet tolik závodů, protože si to jako fakt nasekám jako za sebe, když závodíš třeba pod NPC nebo jako různě, může to tam být jako roztahaný, že ty závody jsou měsíc od sebe a tak. No, a takhle kolikrát prostě máš sobota, neděle, jo, a můžeš závodit. Prostě. A já nevím úplně, jestli to je dobře, protože já opravdu, já si to vybírám tak, že to klidně jde jakoby týden po sobě. Jo? Většinou času to opravdu jde týden po sobě, nebo třeba dva týdny po sobě, když seš v takový ty jarní nebo podzimní části sezóny a taky je na výběr. A jako já upřímně ani nevím, jestli bych chtěl to dělat až tak úplně šíleně jako ty. Samozřejmě je moc hezký, když potom přineseš ty krásný čísla na těch šecích. Yes, no. Takhle dobře se mi bohužel prostě nedaří, abych jako s úsměvem si pro ty první místa šel a ty peníze přebíral. Ale zase jako opravdu, já jsem sledoval ten minulý ročník, kdy opravdu snad během jednoho týdne si byl na čtyřech soutěžích, nebo já nevím, to bylo úplně šílený. A ty jsi tam snad i psal, že vymyslím si, já jsem normálně v Maďarsku, potom jako letím úplně do Číny a pak zase úplně zpátky, jsem říkal, tak se posral, to fakt ne. No jo, bylo to tak, že vlastně sobota, neděle jsem závodil v Maďarsku, v Segedu, potom jsem v pondělí odletěl do Číny, kde jsem závodil ve čtvrtek a v pátek jsem se vracel a v sobotu vlastně přistál v Budapešti a rovnou jel na další závody. A zase přece, no, když už mám tu formu a je to takhle, se to dá jako hezky naplánovat a byla to výzva, samozřejmě já jsem nikdy neletěl takhle daleko a netrávil vlastně, já jsem letěl z Budapešti do Pekingu 10 hodin nebo 10,5 hodiny. 10 hodin jsem čekal v Pekingu na letišti na navazující prostě let a ty prostě jako nevíš, jak to tělo zareaguje, prostě tak nějak máš něco jako naplánovaného a bylo to poprvé. A jako cená zkušenost a taky jsem nevěděl, jestli
protože z pravidla natáhneš prostě nějakou vodu během toho letu. Ale zaplať pámbu, prostě mám to asi nějak daný, nebo prostě jsem to zrovna vychytal, že to tělo prostě reagovalo přesně tak, jak jsem potřeboval. A žádnou prostě vodu jsem nenatáhnul a forma byla prostě taková, jaká měla být a vyšlo to. Jo, takže říkám, když už je ta forma a mám tu možnost, tak se to snažím obět a samozřejmě si potom i díky tomu snižuju ty náklady na ty jednotlivé závody, protože to máš jako za jednu cestu a prostě nejezdíš dvakrát do toho majera, až to jako jednou. Jo, prostě... Prostě máš to sobě. Mám to vykalkulovaný. A očividně se to vyplatí. Já jsem snad minulý rok viděl, že tě snad i nějaký stránky, nebo možná jedna z těch federací sdílela a označila jako nejlepšího sportovce. Dokonce dvě. Dokonce dvě. Že jsem byl vlastně profesionálem roku ve federaci WABA a v PCA, což ta PCA je taková teďka největší, ta anglická a evropská federace, jako by no, mimo. No a opravdu tohle z toho se vlastně týká i to, že by se možná i dalo říct, že třeba u nás v České republice seš kulturista, který vlastně dokázal jakoby vyhrát a získat úplně nejvíc peněz za třeba ten rok, než většina v ostatních našich známých kulturistů. A to nejenom o kousek, podle mě. Mohl bys třeba říct nějaký konkrétnější číslo, nebo je to tajný na tohle téma? Tak jako můžu nějak naznačit, samozřejmě kdo bude chtít, tak si to asi nějakým způsobem dohledá. Hele, letos to byla taková nějaká jako... Minulý rok. Nebo teda minulý rok, přesně tak. Dejme tomu, nevím, Škoda Rapid, nová. Co na to říct? No? Nevím. Co na to říct, protože prostě je to jakoby opravdu masakr. A v té federaci, kam jsem se rozhodl, že já bych chtěl jakoby soutěžit, ač je označována za tu jakoby nejznámější a největší na světě, tak je velký problém se v ní prosadit a dá se říct, že většina kategorií i většina prvních míst, jako třeba Classic Physique nebo holky nebo fyzici, mají $1,000, $2,000 a to mluvím o prvních místech. A třeba open bodybuilding, když seš to největší zvíře z celý ty soutěže, tak máš třeba 10, 20 tisíc, kromě nějakých Arnoldů, Olympie a tak dál, ale dá se říct, že vlastně ty jsi měl podobné částky skoro, 10 tisíc, je pro tebe průměr na každý soutěži a ty jsi normálně odstřílel právě skoro 17 podobných soutěží. To zase jako úplně ne, dejme tomu, tam se pohybem někde kolem třeba 3 tisíce euro nebo respektive dolar. Bylo i víc, to bylo v té Číně, tam to bylo jako hezčí, tam jsme se bavili kolem 10 tisíc, ale ono prostě spíš se to jako nasčítá v rámci těch závodů, ale jakoby ty prize money, dejme tomu za to první místo jsou podobné, jak říkáš, v tom NPC za to první místo, že třeba co bylo třeba Evil Sprague, tak to dejme tomu je jako srovnatelný. No. Samozřejmě jako open bodybuilding je něco jiného, tam to je jako líp dotovaný a samozřejmě, jak říkáš, mnohem náročnější se v té federaci jako prosadit, tam jsou opravdu ty topky, jo, i když jako dost lidí, s kterýma já jsem třeba závodil, tak závodili potom i na Olympii. No. Takže jako, tak to můžou, jo? No třeba Dean White, který mě porazil na Mr. Universe federace PCA, jsem byl druhej, tak on potom šel na, myslím, do Rumunska na IFBB Pro Qualifier, ten vyhrál, druhý den šel profi, to vyhrál a šel na Olympii. Aha. Takže jakoby i v těch jako federacích jsou jako fakt jako dobrý borci, který jako potom uspějou. Ale samozřejmě ta konkurence v tom NPC je prostě samozřejmě větší. Je, protože mě jako já, když jsem koukal na některé tvoje fotky, anebo většinu těch fotek, tak jako buď byly přivostřený a pěkně upravený, anebo jste mě jako vypadali v hodně dobré formě. Kde občas si říkám, jako, že v té federaci, kde jsem já, jako taky lidi samozřejmě nejsou tlustý, ale jako určitě bych neřekl, že to je nějaký odpad, když to takhle řeknu. Ne, vlastně. Jako to určitě ne, jako jsou tam jako kluci, kteří jsou jako konkurenceschopný i v té NPC, co se jako mnohokrát prokázalo, jako například třeba Fabian Mayer, s kterým jsem závodil, tak byl myslím sedmý na Olympii v Classic Physique, Dean White, ten tam byl desátý v 212, Petr Molnár, ten byl taky někde kolem desátého místa a jako spoustu jiných kluků, tak jako jo, ale přece jenom, takhle, ještě jsem chtěl říct, že jak říkáš, skrz tu formu, tak dneska i mně přijde ten trend v tom open bodybuildingu není takovej, co se spíš jde po těch boulích, po těch objemech. Že ty formy tam mají třeba dva, tři první,
ale spíš ta forma je dneska v těch klasik fyzích, mám, mám pocit, nebo v té 212, vypadá kde, to, se, no, protože tam jsou... kde se snaží dostat na nějaký ten váhový limit a je to pro mě i daleko víc koukatelnější, protože třeba pro mě osobně ten sportovní výkon v rámci té kulturistiky je ta forma za mě, že samozřejmě svaly v uvozovkách může mít každý v uvozovkách. Ne, není to tak úplně jako pravda, ale ta forma ukáže to, kolik jsi se jako urval od té huby a kolik prostě do té přípravy dal. A je to pro mě jako, hezčí a proto se snažím jako jít i tou cestou. A jak jsme se řekli, určitě ti to vychází. Na závěr tohle z toho povídání, než si půjdeme zacvičit, na to se hrozně těším, že se budu určitě cítit komfortně, tak ty vlastně cvičíš dole ve svém fitku, vlastně dá se říct, tady sejdeme, jo, teďka tamhle píplá asi rejže, která bude připravená po cvičení a půjdeme si dole do sklepa zacvičit, což mi mimochodem teda připomíná moje začátky, kde jsme cvičili v podobný takovýhle domácím fitku, ale chtěl bych se tě hlavně spíš zeptat na nějaký takový tvůj nejzajímavější okamžik ze soutěže, který opravdu se ti třeba nejvíc líbil, seš na něj nejvíc hrdej, nejvíc tě překvapil a vážíš si ho. A, tak to bylo určitě, když mě holky překvapily, což vlastně i na, jsou nějaký fotky vlastně na Instagramu, ty mě můžeš, určitě. Můžeš vložit, budu rád, kdy vlastně já jsem já to řeknu úplně od začátku celý ten příběh, protože to bylo jako hezký, byl jsem vlastně týden pryč, že jsem v pátek odsud odjel vlastně do Maďarska, kde jsem závodil v sobotu, v neděli, právě jako jsem to říkal, v pondělí do Číny, pak jsem se vracel v sobotu zpátky na ty závody a teď vy si prostě vybalíte ty věci v tom backstage a víte, že ještě to tam musíte prostě odležet, kdo závodí, tak prostě ví, jak to je kolikrát zdlouhavý, ty samozřejmě kulturistika a open dash jako na konci, že jo, ty profíci. Tak tam prostě tak jako ležíte a víte, že to bude ještě jako dlouhý den, teď už týden jste neviděli prostě rodinu a víte, že to musíte jako odzávodit, teď skočit do toho auta, přeznocit prostě domů, přejdu nad ránem, holky budou spát, stejně neuvidím. Ale vlastně bylo takový překvapení, že já jsem se prostě tohle, jak jsem si v hlavě jako řekl skoro, tak jsem se otočil a my tam vlastně stáli, že mě přijeli prostě do toho jejich Budapeště jako překvapit. Takže to bylo skvělý a potom vlastně jsem pozval prostě pro malou, která tam skandovala táta. To byl jako ohromný zážitek, mám z toho i krásné fotky, díky tomu, že mám u fotografů taky nějaký jako známý, tak mě ty fotky poskytly. A malá byla se mnou na pódium a přibírala medaile, no, tak to bylo skvělý. Děkuju za krátký rozhovor. Lidi, dejte mě vědět, co si o tom všem myslíte. Protože za mě je to malinko něco jiného, než na co jsem zvyklý, i když vlastně by to pro mě měl být denní chleba, tak to fakt všechno zní hrozně zajímavě. Zní to úplně jinak, než na co jsem zvyklý. A já bych jenom chtěl, aby ti to všechno vycházelo i dál. Děkuji. V podstatě děláme oba ten stejný sport, jenom prostě já to dělám jako jinde. To i vypadá jako malinko ne, jinde. Jakože, prostě v jiných federacích. Je to něco jako boxu prostě. Nebo kecávej to, prostě seš malinko jinde. A to uvidíme nevím, právě co tomu říct. To uvidíme i teďka na tom tréninku. Znovu říkám, fakt se těším. Jdem na to. Teď jsem
Dík. Prej, teď se můžeme vydechat trošku. Dneska si potřeba belik. Na blitky, ne vydechám. První cvik. Mám pocit, že pojedeme 4 na záda, 3 na bicáky. Je správně? 4 a 2. 4 a 2, v pohodě. Jo, ale dva hodně. Lidi, jde mezi lopatkový svaly. Žádný sraní, pořádně protáhnou, urvat. Cvičit jako bestie. Maniak, vole, dáno! Jeden! Tohle je doselhání. To je doselhání organismu. Super, pěkně leží, pěkně. Před třemi dny jsem opravdu šel do minikatu. Kvůli tomu, že jsem se cítil jak pomalá, až moc technicky založená, balvanitá sračka. A zrovna jsem chtěl a přemýšlel, že změním trénink do podobného svižného intenzivního beast stylu. Jenže, takhle občas cvičím. Občas napíšu, že cvičím 3 série k selhání, nebo 4 série k selhání. Občas jedu trošku rychlejc, ne s kontrakcej, ne pomalu, negativně. A prostě tak, jak by se to mělo udělat, protože to stojí v moderních scientific, vole, science fiction, vole, studiích. A vždycky to non-stop poslouchám 3000 zpráv denně, že jsem kokot, že neumím cvičit. Proč nejedu 2 série do selhání pomalu a kontrolovaně? Jak to, nebo co bys řekl na tyhle radu, tehle styl? Což je vlastně úplně přesný opak toho, než vlastně je moderní v dnešní době. Ale no, jako můj názor na to je ten, že dneska jako až moc, jako když ti někde řekne, co je na cvičení nejdůležitější, tak ti každý hned řekne technika. Technika samozřejmě jako je svým způsobem důležitá, ale spousta lidí to jako až přehání a podle mě nejsi schopný ten sval tak jako vyždímat, protože spousta lidí už to o centimetr nedotáhne a už to jako pokládají, že jako už to není technicky úplně dokonalý, ale přitom by zvládl ještě 10. Jo, a já si myslím, že prostě, když se chceš zlepšovat, tak ta technika musí jít trošku stranou, abys prostě ten sval dokázal maximálně stimulovat. Pokud budeš jako až moc přehnaně technický, tak ty nedokážeš prostě přidávat každý trénink tu váhu, protože víš, ti to maličko ujede a už to pokládáš. Myslím si, že já samozřejmě musí tam být nějaký kompromis, ale klidně začít třeba prvních 6, 7, 8 opakování jet hezky a pak to tam prostě s cheatingem prostě pustit a ten sval prostě jako vyždíma úplně do bezvědomí. Dokud ti to nevylítne z ruky, tak nekončím sérii. Super. A ta druhá věc, moderní je jet 2 série all in, balls to the walls. Proč mi jedem 4 série? Ne úplně balls to the walls, ale s malilinkatou rezervou. Moc rezervu nemám, nevím jak ty. Ale, hele, podle mě jako je fajn, když to chceš jako zkvalitnit, nebo jsi v nějaké té dietní fázi, to prostě díky tomu, že to tam takhle sekáš jednu sérii za druhou, vykonáš prostě víc té práce, ten sval je tvrdší, jak jsme se o tom bavili před chvilkou,
Já to připodobňuji, jako když máš gymnastu nebo horolezce, který je furt v napětí, což jsme my teď, protože furt jedeme, jsme furt v napětí. Jak mají ty kvalitní svaly? Jsou tvrdý, vyzrálí. Oproti těm jako strongmanům, kteří zvednou jednou něco za čas, zvednou raketu, ale jsou měkký, vole, jako velký, ale jako není to ono. A cvičil bys si v nabírací fázi tímhle stylem, nebo tam děláš něco jinak? Hele, v nabírací fázi to mám tak, že mám většinou tři pracovní série teda a jedu. První je rest pauza, to znamená, naložím si nějakou váhu, odjedu třeba 10 opakování, fakt jako to 10 je to jako fakt to poslední, 10 vteřin vydechám, stejnou váhu znova, dám třeba 5 a stejnou váhu znova na třeba 2-3. Pak mám teda minutu a půl pauzu a jdu s tou stejnou váhou, co jsem měl, drop set. Aha. A snažím se je třeba 10-10-10. A pak na té sérii, co zakončím ten drop set, nebo na té váze, tak jdu potom zase na minutu a půl pauzu, takže mám jako další ty pauzy. A pak jdu pomalý opáčko, že mám 5 vteřin negativní. Takže se snažím prostě zacílit na všechny ty svalový vlákna. Ale ty svole teďka popsal asi 60-70 opakování. To není moderní. Moderní je vyčerpat sval na 6-8 opakování. Já si z toho dělám prdel. Já vím. Já jenže prostě já s tebou fakt souhlasím. Jo, fakt to mě i strašně baví, vole. A vím, že efektivní můžou být oba dva přístupy. Základně je dřina, ty prostě jako je jedno. Přesně, vole, vyčerpej sval, jak kurva chceš, abys příště přišel uzdravený a mohl potrápit o kousíček víc. Hele, jedno, jestli budeš cvičit na 8 opakování, na 10, na 12, nebo teď jako mi na 15. Je to jedno, když to bude dřina a dosraček a budeš se progresivně zlepšovat. Ten sval ti poroste, i když pojedeš 8 opakování a budeš furt zvedat tu váhu, tu zátěž a stimul pro ten sval, nebo 15, je to jedno. Je to jedno, ale musí to být kurva dřina. Třeba ještě větší křídla. Ale.
Absolutně šílený trénink. Super to bylo, fakt jsem rád, že jsi přijel. Sedí mě to, fakt se mi s tebou, fakt, jako upřímně se mi se tobou svičilo fakt dobře, fakt jako dobře. Podobnou pochvalu je strašně krásný slyšet. Ne, opravdu. Poslední dobou to neslýchám, takže jsi mě fakt udělal. Strašně moc si děkuju a je to obou strany. Já jsem věděl, že cvičíš jak bestie, ale nikdy jsem nic jako přímo neviděl, nezažil. A prostě to bylo výborný. Nepřemýšlel jsme. Nepřemýšleli jsme, nic jsme neřešili. Ty jsi prostě řekl, pojedem do třikrát víc než chceš, je mi to uprdele. Prostě jeď, chcípni a nic nás nezajímá. Řvali jsme na sebe, vole, křížem krážem. Tohle mě bavilo. A pauza jenom, když cvičí ten druhý. Pauza na vyblití toho druhého. Takže tohle mě fakt bavilo, jo, že jo, fakt ti strašně řekl. Rád se to zopakuju, tenkrát třeba. Nechci se zvát k tobě, ale když se to zopakuju, třeba u tebe budu rád. Hele, já tak teďka 4 dny nebudu spát. Kvůli tomuhle tréninku, takže tak za 4 dny, prosím, přijď. Lidi, sledujte Luboše a děkuju. Jeho cestu na Instagramu nebo i na YouTube někde? No, YouTube je takový sporadický, ale když zadáte Luboš Chládek do Google, nemusí nic zadávat, dole v komentářích to bude připlý. Já to určitě rád ještě znovu zazdílím, protože si to zasloužíš, já tě budu hrozně fandit. A na podzim to chystáme tak nějak vlastně jako oba vlastně. Jo? Na podzim. Ještě, že sledujte naši cestu na podzim. Tak. Yes, mějte se, ahoj. Ahoj.